den, vítejte u dalšího vydání Karvinského expresu. Spolu s námi se dnes podíváte do očkovacího centra v Rájecké nemocnici. A také jsme pro vás připravili rozhovor s ředitelem územního odboru policie České republiky Karviná Milošem Polákem. Tak se dívejte až do konce. Až 300 lidí denně zvládnou nyní naočkovat zdravotníci v očkovacím centru, které funguje od ledna v nemocnici s poliklinikou v Karviné Ráji. S administrativou a koordinací pomáhají v centru pracovníci Městského domu kultury a knihovny. Očkovací centrum v nemocnici s poliklinikou v Karviné Ráji funguje od 3. ledna. Za první dva měsíce zde bylo naočkováno více jak 2000 občanů z řad zdravotníků, občanů starších 70 a 80 let a pedagogů. Od 15. března je kapacita centra rozšířena na 300 lidí denně. Těch 300 lidí není konečné číslo, je to aktuální počet vakcín, které jsme od Moravskoslezského kraje dostali. My máme kapacitu přizpůsobenou na 500 lidí denně. Uvažovalo se o tom, že bude zřízen velké očkovací centrum v obecním domě družba. To ale není nutné. Protože víme, že v Karviné společně s námi budou očkovat jak praktičtí lékaři, tak lázně Darkov a budeme schopni tu kapacitu očkování společně mít přes 1000 lidí denně a to je to, co určitě Karviná nutně potřebuje. Očkovací centrum se skládá z několika čekáren, místnosti pro administrativu a samotného očkovacího místa s boxy. Očkovací centrum vlastně na vstupu pacient nebo občan, který k nám přijde, tak je mu změřena teplota a je vlastně uveden na jedno ze 4 registračních míst, kde provedeme identifikaci toho člověka, vyplníme s ním anamnestický dotazník a vlastně projdeme s ním tu základní administrativu. Následně přichází na jedno ze 4 očkovacích míst, kde sestřička společně s lékařem zkontrolují jeho zdravotní stav a aplikují dávku a poté čeká 30 minut v čekárně. Máme čekárny 2, jak vnitřní čekárnu, tak venkovní, protože jsme navnímali za ty první dva měsíce a první teplé dny, že lidi by rádi čekali i venku na čerstvém vzduchu. Proto jsme ty čekárny udělali venku. Samozřejmě jsme připraveni podávat i nějaké teplé nápoje nebo vodu. Perfekt na vteřiny, na minuty a vůbec já nevím, jestli mě to píchli. Já to nevím, to nebylo nic cítit. Nečekala jsem dlouho, všichni jsou příjemní, milí, odsýpá to. Bezva. S koordinací pomáhají v centru pracovníci Městského domu kultury a knihovny. My si velmi vážíme podpory města. To velkokapacitní vakcinační centrum mohlo vzniknout zejména za jejich velkého přispění. A to díky tomu, že nám dali k dispozici 12 kolegů ze řad regionální knihovny nebo domu kultury, kdy kolegové jsou zvyklí na komunikaci s veřejností a velmi nám pomáhají s tou koordinací a administrativou. Zároveň nám město Karviná dalo k dispozici zdarma k užívání placenou parkovací plochu přímo před nemocnicí, která je určena v době od 7 do půl čtvrté výhradně pro občany k očkování. V tuto chvíli očkujeme Pfizer-BioNTech, jsou to 2 dávky vakcíny, kdy ty termíny jsou standardně dávané už systémem, to znamená, jsou to 3 týdny od první dávky, je ten další termín. K očkování přichází lidé, kteří se online dvoufázově zaregistrovali v centrálním systému. Velmi dobře funguje služba, kterou nabízí sociální odbor města Karviná, kde pomáhá občanům s registrací jako takovou. Momentálně se očkuje ve všední dny od 7 do půl čtvrté. Nemocnice je připravená dobu prodloužit, případně přidat i víkendové služby. Ze studia vítám na dálku ředitele karvinských policistů Miloše Poláka. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. Společně se podíváme na práci policie v Karviné v uplynulém roce. Jeho ústředním tématem byl pravděpodobně covid, nebo se pletu? Dá se říct, že máte pravdu. Já bych to asi rozdělil do dvou rovin. Samozřejmě práce policie musela probíhat tak, aby to běžní občané nepoznali, takže mohu říci, že bezpečnostní situace ve městě Karviná i v rámci celého územního odboru Karviná je stabilizovaná. Je na stejné úrovni jako v předcházejících letech. Dá se říci, že nápad trestné činnosti i její objasněnost v podstatě byly stejné jako v předchozích letech. Výkon služby ve městě Karviná odpovídal běžným standardům. Samozřejmě opatření v souvislosti s covidovou pandemií se projevila i v naší činnosti. Mohl bych to rozdělit spíš do dvou rovin. Tam ta první, ta je vnitřní, kdy jsme si my museli přijmout nějaká opatření, jo, zejména jako je rozdělení na nějaké týmy, tak aby v případě přenosu nemoci nedošlo k vyřazení do většího počtu policistů, dodržování nebo přísné dodržování zásady 3R,
A samozřejmě ve vnějším výkonu služby se to projevilo také. Policie musela svoji činnost zaměřit i na dodržování opatření. Vypomáhali jsme například při zajišťování ochrany státních hranic. V současné době například provádíme kontroly na hranicích okresů. Mohu ale říci, že policie v žádném případě nerezignuje na svoji činnost, což dokazují dojezdové časy, které jsou také na stejné úrovni jako v uplynulých letech. Pane řediteli, kolik případů, pojďme ještě zpátky těm číslům ke statistice, o které jste krátce mluvil, kolik případů jste v loni řešili a jaká tedy byla ta objasněnost, o které jste také hovořil? V uplynulém roce ve městě Karviná bylo zaznamenáno 1268 trestných činů při 52% objasněnosti. V rámci celého územního odboru to pak bylo 4425 trestných činů s objasněností zhruba 53,7%. Co se týká skladby trestné činnosti, ta je, dá se říci, stále stejná. Převažuje majetková trestná činnost, násilná trestná činnost, samozřejmě fenomén současné doby toxikriminalita a také se začíná zvyšovat internetová kriminalita. Karvinští policisté mají k dispozici vylepšený kamerový systém. Pomáhá vám v práci, využíváte ho? Já bych to upřesnil, jedná se o kamerový systém města Karviná. Já jsem velice rád, že město Karviná si svůj kamerový systém revitalizovalo. Musím říct, že je opravdu na perfektní úrovni. Město s náma spolupracuje při rozmisťování kamer tak, aby v podstatě plnili svůj účel. Tento kamerový systém umožňuje jak online dohled, tak i vytěžování kamerových záznamů. Já bych obecně řekl asi ke kamerovým systémům, že bych je doporučil i pro běžné občany, aby si pořídili. Myslím si, že je to perfektní součást prevence kriminality. Pane řediteli, měli jste kvůli covidu v tom loňském roce, respektive hlavně vaši policisté, čas na prevenci? V rámci územního odboru je vyčleněn jeden specialista krajského ředitelství Moravskoslezského kraje, odboru prevence a také policisté obvodních oddělení, kteří se zabývají touto činností. My jsme svoji činnost přizpůsobili, dá se říci, že se musela přesunout do online prostředí. Díky internetu se těmto policistům, kteří tuto činnost vykonávají, daří kontaktovat se školami například při online výuce, kdy policista prevence vstupuje třeba do výuky po domluvě se školou a s dětmi, které vlastně jsou ve vyučování, tak probírají prevenci tímto způsobem. Dá se říci, že v normálním běžném prostředí je prevence například vykonávána v dopravě, kdy probíhají nadále dopravně bezpečnostní akce i s tématikou prevence. Ještě na závěr, jaké jsou plány policie v Karviné na letošní rok? Na letošní rok samozřejmě se budeme věnovat obdobné činnosti jako v loňském roce, takže v rámci územního odboru Karviná i ve městě Karviná se budeme nadále intenzivně věnovat objasňování majetkové trestné činnosti i prevenci přecházení této činnosti. Další z priorit bude zaměření na toxikriminalitu. Budeme se také zaměřovat na kybernetickou kriminalitu. V souvislosti s pácháním trestné činnosti chceme nadále pokračovat v zajišťování hodnot, to znamená zajišťováním věcí, které pochází z trestné činnosti, případně výnosů z trestné činnosti a rovněž se budeme intenzivně věnovat oblasti dopravy. Hostem Karvinského expresu byl Miloš Polák. Díky za rozhovor. Děkuji, přeju hezký den vám i divákům. A divákům přeji klidné dny a brzy na viděnou.